Zdar, tady Jenza vás vítám u dalšího bombastického pokračování z Dinopédie. Takže, než začneme, tak tenhle ten díl vlastně odstartuje tu naši sérii týdenní Dinopédie, takže pofrčíme pěkně od soboty do soboty. Říkal jsem si, že tohle to bude takový fajn, nechtěl jsem to dělat v půlce týdne, takže pojedeme pěkně sobota, neděle a tak dále a skončíme se v sobotu, možná nějaký přídavek v neděli. Nicméně, jak už jste určitě z názvu videa vypoznali, tak dneska se budeme věnovat Argentavisovi. Dost jste si tam o něj psali v těch komentech, takže jo, uděláme Argenta. Dneska začneme tak jakoby malinko jinak, protože vlastně Argenta nebudeme tejmovat tady dole někde v tejmovačce, ale půjdeme si pro něho ven. To znamená, nejdřív si uděláme věci a pak teprve vyrazíme. Nicméně ještě jednu věc bych chtěl tady říct, často se tam objevovaly komentáře, nebo někdo tam psal teda koment, myslím si, že dva nebo tři jsem tam viděl, že byste chtěli vidět jakoby dinosaury, který tamuju, třeba bez pomoci dalších dinů, jo. Hele, tohle to je Dinopédie a my si tady ukazujeme, jak to dělat co nejefektněji. To znamená prostě všechno děláme na granule a tady tyhle ty věci. To znamená, že bohužel jakoby tohleto vám nemůžu splnit, protože já to chci dělat tak, aby to bylo co nejefektivnější. A třeba konkrétně na Argentavise budeme používat třeba dneska Ptera, jo? Je to jednoduchý prostě, je to potřeba, je to daleko lepší. A vy hlavně Ptera už budete mít, jo? Protože k těm informacím o tom Argentavisovi se samozřejmě dostaneme. Nicméně ten level, na který ho můžete mít, je vyšší než Ptero. A Ptera bez použití dinu samozřejmě máme. Takže když se podíváte do seznamu videí, tak si najdete si Ptera a tam je jak ochočit Ptera, jo? Takže daleko jednodušší podle mě je to tímhletím způsobem. Tak, já už to nebudu okecávat, já se dneska furt zadrhávám. A my se rovnou vrhneme na to, co bude potřeba. Takže, prvně si uděláme vejce na toho, jakoby ze stego vajíček. Kolik si jich vezmu? Kolik si jich vezmu? Já to nemusím brát celý, že? Takhle, takhle. No, na 150 jsem se koukal, že bychom jich potřebovali jako 5, jo? Split stack. Tady mi dej 5, ne? To by mělo jít. Co ty na to? OK. Tak, parádička. Tak, zbytek vrátíme zpátky, takže to bychom měli. Potom budeme potřebovat, a já nevím, jestli to nemám, nemám. Nemám to, budu potřebovat jerky, ale jerky nebudeme potřebovat už ty cooked meat, ale prime meat jerky, ty jsou tady. Budeme potřebovat citron, tady ne. Tak tady. Citrony a budeme potřebovat mít joberýsky. Vodu a fiber už tam máme. Tohle to si pamatuju na spaměť, na to se nemusím ani koukat, protože ty jsem jakoby Argentavise jsem strašně dlouho hantil, prostě měl jsem ji hodně kvůli tomu, že vlastně vajíčka z nich jsou, nebo granule z nich jsou na spinaž, jo. Tak, tady vám vyskočilo samozřejmě, z čeho se ty granule dělají, takže se máte možnost ještě podívat vlastně tak, jak jste zvyklí, z čeho tam všecko máme. Tak, super. No, a když už jsme tady, tak já tady teda zase uklidím tohleto zpátky. Citron, major berries, jerky. Ať se nám to nespoiluje, přece jenom ty zásoby nějaký máme, ale nemusíme to likvidovat úplně drasticky. Tak, další věc, co je, takže si na toho Argenta hnedka uděláme sedlo, ať s ním můžeme odletět. Takže, Argentavis sedlo je od levelu 62. A já si myslím, že už jsem se naučil, jasně. Takže od levelu 62. A nekraftí se ve smithy, ale kraftíte si ho normálně jakoby v ruce, jo. Tady to máme. Crafting kůže, fiber, chitin, keratin. Takže. Fko. Chitin, keratin. Kůže nějaká. Šup. Šup, fiber. Tady vybereme a ještě dole hold budeme muset Spikeovi zase vykrást trošku skládek. Chtěl jsem říct, že mu to tam pak vrátím, ale určitě ne. No, konečně, já jsem se řekl, že si dělám něco blbě a on byl lak. Takže šup. Pojďme tady dolů. Co potřebujeme? Fiber. To bude muset jít za chviličku natěžit, začíná tady toho být pomalu. Tak,
F-ko nějakou kůži, ať máme do jistoty, tak, super, takže vám teďka vyskočilo to, co je potřeba na sedlo, ať máte možnost se mrknout, vlastně k čemu, co je potřeba, tak, hele, kůže, T-čkem přesuneme zpátky, počkej, ještě já tady nechci sebou tahat toho moc, aby nás ten pter odvez, tak, fiber, super. Co je potřeba tady na to, aby jsme to spravili? Jo, organický polymer, hajt, tak to teďka nebudu řešit vůbec. Tak. A navrch ještě vrátíme ten... chytin. Tak, jinak teďka, co já tady uklízím, tak vám teďka vyskočil samozřejmě dozír na Argentavise, ať se můžete podívat. S tím, že při tom koukání na ten dozír na mě malinko dejchlo prostě. Dejchla nostalgie, protože to je jeden z prvních dozírů. Je fakt škaredě udělaný, prostě je to hrozný. Ale Argent už je tady s náma strašně dlouho. Tak, teďka vám samozřejmě vyskočily mapy, jak na Island, tak na Center, kde to můžete najít, kde to zvířátko vlastně se nám vyskytuje. Orla asi všichni znáte, že jo, jakýkoliv vršek hory, tam najdete prostě Argentavise. No a když se vrátím ještě malinko k těm vajíčkám, tak vlastně Argentavisí vejce, který vlastně vy potřebujete, tak je potom na granule ke spinovi, jo? To znamená, je to potom potřeba. Jo, jinak ještě jedna věc. Ne, na to už jsme se koukali, že? Tady na to myslím. Ale líbí se mi to docela. Co bylo? No, to jsou ti vlci nově. Jo, takže prostě, jak jsem říkal, prostě budete potřebovat Argentavisí vejce na to. Na taming spina. Takhle, co my tam doletíme tam, takhle. Měli bychom, ne? Čiže je nějaká záludná mlha na to, že budeme hledat lítáky. Tak pojď. Tak, přeletíme jenom tady ten kopeček, protože jestli jste si na té mapě mohli všimnout, tak na centru je vlastně tady takový polospálený ostrov a tam ten výskyt je docela široký. Takže tam se mrkneme. A hlavně my jdeme ještě na druhou stranu tady toho ostrova, který vlastně vy tady vidíte teďka před náma, a tam uděláme ukážeme tu tamovačku, jo, kterou budeme používat vlastně v dnešním dílu. Myslím si, že většina z vás už to viděla, ti, kdo by to neviděli, tak to uvidíte teď. Je to docela jednoduchá stavba, ale zatraceně efektivní tady na tyhle ty věci, jo. Je to fakt jako pecka. Myslím si, že jinak už bych Argenta asi ani netamoval. No, jde to bez, jakoby ještě se vrátím k tomu, jak jste říkali, že by si to chtěli jakoby bez toho, bez pomoci Dinu, jo. Tak myslím si, že Ragnarok, jeden díl Ragnaroku, když se mrknete, tak jak jsem tam psal, že jdeme pro Orla nebo něco, tak tam jsem to dělal jako s kočkou, bez lítáka. A taky jsem ho naváděl do takový jako tamovačky, takže si myslím, že Stejně bych to už asi teďka jinak nedělal, no. Koukejte, tady je krasavice, inteligentní. Tak, já jsem teda bez armoru, protože tady do mě útočili kompiáci. Pak do mě útočil nějaké dilo, bohužel rozbil mě to, neměl jsem čas to spravit. Takže, tahle ta tamovačka se nám skládá vlastně 3x3, je to tak? Ne, 3x2, počkej, jede. Tak, malinko jsem nám to tady šmiknul, protože jsme tady měli menší zádrhel, takže ještě jednou, vlastně skládá se z 6 foundationů, navrch 6 cellingů, podél jsou zdi, ty zdi si můžete udělat, jaký chcete, klidně takhle celý otevřený. My máme tady vlastně jediný rozdíl, v čem to je, takže tady vám jedna chybí, jo. A je to z toho důvodu, že vy vlastně tím pterem, šup, sem, kámo. Jo, když si povedete toho Argenta, tak tím pterem vlastně naletíte dovnitř a tady touhletou věcí krásně proletíte ven prostě. Jo. A ten Argent tam vlastně zůstane zaseknutý. Takže tak. A to je celá věda. Jo, my tady máme 3, aby jsme mohli tejmovat toho víc naraz, ale to vůbec není potřeba. Takže my se teďka vzneseme a půjdeme se podívat na toho Argenta. Pokud bych nějakýho našel teďka hnedka, tak to nechám ve videu, pokud ne, tak bych to střihnul a vlastně ukázal bych vám, až když ho potáhneme. Hele, klecal. Jenom informativní. 60, tak to nic. 60, tak to nic. No a jdeme se podívat, jestli tady najdeme něco zajímavého.
Hraje tady Alfa dole. Hele, Alfič, co tady těch? 95. Nás asi nezajímá moc. Kolem 140 bych chtěl, 135, 140. 85. A tady dole to už je mrtvý. OK. Tak tady je taky nějaká mela. Jinak ty, co jsou tady takhle v té, vždycky v tom jakoby boju, ty nemá moc cenu nějakým způsobem tahat, protože oni jsou za chviličku prostě po nich, jo. Tam jakože to moc nevydrží, no, ten Argent. 45, 50. Ale co se nám to tady vznáší? Tady je takhle na zemi. Kaž 50. A tamhle to je co, co tam sedí. 15, no, tak to si nechte. Tak, jdem se mrknout tudy. Jdem se mrknout tady. Jestli něco bude. Ale tady něco lítá. Toto je co? 95. Pak bylo ještě něco, hele, tam toho se nějak vyrojilo víc. Tak se podíváme takhle bokem. 50, 55. 45. 95. Ještě tamhle nahoře je něco. 75. Zbytek už je dole. Tak, půjdeme se pak ještě tady. Tady vím, že ještě bývají. Aha, tamhle jedno něco letí. Padá to docela neohroženě. 80. No tak to taky úplně nechceme. Co tady dole? To černý, to vypadá pěkně, to by mohlo být něco pěknýho. Jo, 105, ale ten teda končí zrovna. Jo, to už nemá cenu ho nějakým způsobem prostě snažit natáhnout, protože ten už je víceméně odepsaný. Tak, tady nic, že jo, jsme si říkali, tak zaletím ještě tady kousek dál. Tady ten je pěkný, člověče. Má pěkný ty křídla, tady tohleto 25, no, tak... To je k prdu, to nás moc nevytrhne, tak se ještě podíváme tady na druhou stranu toho ostrovu a když tak poletím na Lava Island a to už bych vám to střihnul, ať se tady s tím nezdržím zbytečně. 70, no škoda. Co tady máme dál? Hele, tady jsou nějací dva fešáci nad mořem, 3. 15. 45, pozor jis. A tady ten jeden co? Tady ten klesač. Klesač třemhlavý, 55, tak kdyby tam byla stovka ještě předtím, aspoň třeba před tou 125, tak to by bylo fajn, nebo před tou 25, aspoň stovka, 125, tak by to bylo super. Takhle je to k ničemu, takže, co tady to? Takže zase nic. A tady to vypadá, že bohužel budeme mít smolíka. Tady to vypadá, že bohužel budeme mít smolíka. No tady už je zase nějaká mela. Tam je... Karno 150. No, Argent je dole. No, Karno 150 tam je. Maximální možný level Karna, ale na Karnovi tady dneska nejsme. Ještě se podíváme, co tady ti dva na vrchu. 50. 45. OK, dívejte, já to tady stopnu a za chviličku se vrátíme, jakmile něco potáhnem. Tak, podařilo se mě tady najít kousíček na tom lávovém ostrově. Tady Argenta vise, je to 145, takže super. No a teď už vlastně jenom jediný co, tak je potřeba ho dotáhnout. Já jsem tady chvilku seděl, abych měl plnou staminu. Tak, vždycky se nechám takhle chvilku hitnout. Jo, ten náš ptero má prostě healthy dobrý. A pěkně si ho tady natáhneme. Šup, kámoško, pojď. Nebudeme lítat moc daleko, aby náhodou se mu nechtělo tady klesat, tady nad tím ostrovem. Jestli ho potáhnete nad vodou, tak je to jedno, můžete mu trošku jakoby popoletět, jo. My ho teďka už jsme nad vodou, takže teď už můžeme být malinko v klidu. Ale nepotřebujeme, aby se nám tam zapojil do nějaký ty pranice. A nechcem, aby úplně ztrácel ten fokus tady v tyhle ty nepravý momenty. Tak pojď. No, teď je pěkně nad vodou, teďka už kdyby nás jako se ztratilo, kdyby nás ztratil teďka, nebo ztratil ten fokus, tak to už nevadí, už si ho nějak dotáhneme. Tak pojď, přítelíčku, pojď. Au.
A, takže víte, takhle ztratí fokus a teď vlastně k němu jenom přiletím. Drbnu do něj a už se táhnu. Tak, tady už se nějak naštělovat, vždycky je dobrý se naštělovat nějak rovně. Abyste to měli s co nejmenší nutností nějakého zatáčení. Jestli vždy za mnou jdeš. Tak. Šup. Tak, pěkně. Poleď, kámo. Jo, už je tady. A teďka mi vlastně jenom... A kámo. Takhle úplně ne. Tak, je tam. Tak jako tak. Akorát jsme tady neproletěli tak, jak jsme měli. Nicméně, tady je potom dobrý mít to zvíře... Hele, on vyletěl ještě. Tady je potom dobrý mít to zvíře na pasiv. Nebo na neutr... Na pasiv spíš. Aby, když do vás takhle drbne, aby ten ptero nezačal prostě úplně zběsile tam lítat. Pojď tudy. Tak. Co je? Šup. My jsme venku. Jo. Teďka přijdu, naběhnu dovnitř, zavřu dveře a je náš. Au. Au. Ale nevadí, já si vyskočím. Tak, super. Super, super. Tak, a teďka použijeme pěkně naši uspávačku. S efektivníma šipkama. A jdeme jedna. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Už začíná utíkat. A myslím, že teďka půjde na hit. Ne, ještě ne. Tak teď. 5, 6 šipek. Jo. Už leží. Parádička. Dobrý, takže dívejte, já to tady teďka stopnu. S tím, že my se uvidíme za chviličku, jakmile ho budeme zvedat. Takže jo, zatím zdarec. Tak, my jsme zpátky. Náš Argent by měl být nachystaný. Na to, aby jsme byli schopni mu tady zandat granule. Takže mrkneme na to, myslím si, že by to mělo jít. Takže šup. Hop tam. A papej. 24. Jo, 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 to půjde, to půjde. Tak. OK. Asi lak je, předpokládám. Protože hlad ještě má, takže ten by to byš rád měl. Ale ne, tak ho nem. Ne, nic, nebude se pokračovat, nebo co? Ještě to zkusím. Už jede. Už jede. Tada! Tak, to by se měli. No a teďkom jeho jenom osedláme. Šup. Aha, tak sem, šup, dělej. Hotovo. Tak, já jsem dal ještě... hop. Já jsem dal ještě našeho fešáka. Nedal jsem ho nahoru, nechal jsem ho dole. Tak jsem ho asi nechal dole. Šup, já jsem myslel, že jsem ho dával nahoru. Tak pojď. Zaletíme domů. Ať už máme na klid. Jo, ten poletí určitě rychlejc. No a mrkneme se na staty tady našeho orla. Tak, Argent za náma, tak snad všecko probíhá v pořádku, všecko se mi nahrává, protože přiznám se, že tohle to už točím na potřetí a už jsem z toho malinko nesvůj, takže humusek. Jak jsi na tom vůbec? Ukaž mi ty staty. Hele, stamina. To nás nezajímá, healthy dobrý, damage taky dobrý. Hele, tak jako docela fajn zvířátko. Akorát s tou barvou bude muset něco podělat, asi. Bych tak typl. Já už si ho hodím rovnou dolů, že už nepůjdeme ke Spikeovi navrch, ale dám si ho dolů. A přemýšlím, jestli to přeletíme na tu pláž na jeden zátah, nebo ještě jestli mám radši... Kdybych třeba tady radši přistál a tu staminu doplnil, co? To bychom asi mohli, ne? Tak ukáž fešáku. No jo. Může bejt. Může bejt.
Tak, já teda se budu muset nějaký to brnění, protože ta řepa, co mám místo hlavy, to je otřesná. Tak, staminu máme, letíme. Šup. Tak, Orel doma, takže teď už jenom ho postavit, a já totiž ani nemám, jakoby tam dole, myslím, Orla, jsem jenom Freju, takže teďka už tam nějakého orlíka mít budu, na vajíčka, a to ani jsem se nepodíval, počkej, je to kluk nebo je to holka? Argentavý samec je to, no, tak z tebe úplně vajíca nebudou, kámo, co? Takhle, máme level, takže mu pak můžeme zandat level. Tak šup, kámo, letíme, letíme, ať jsme tam, ať to úplně nezdržujeme. Tak. Škoda, že ten nemá nějakou. Jo, jinak i Titou, i Argentovi samozřejmě upravili tu animaci. Že vlastně, když přestanete letět, jo, tak on se jakoby mírně svěsí. Tak, to je on čo. Jo, že to jako vypadá přirozeně. Dělá to i Ptero, dělá to vlastně... A člověče, ještě nevím, jestli to dělá ten. Jestli to dělá Kvecel, ale až se dostaneme ke Kvecelovi, tak se na to mrknem. Jestli je to u všech těch lítavců, nebo jestli je něco jinak. Jestli třeba Kvecel to nemá. Ale když nevím, ten si to tak nesvěsí, ale vyzkoušíme, vyzkoušíme v jednom dílu určitě. Nebo já si to určitě vyzkouším teď, abych to do příště věděl. Tak, kámo, ty tady kolem nás teda lítáš, ty pako. Co to je? Co to? Jo, spacák. Jsem si říkal, že by tady byla třeba nějaká krabička, nějaká škatula s něčím. Tak, pojď, za chvilku budem doma, že kdo má spacák tamhle, Kriste pane. Tak, co je tady zase? Za obr stavbu. Kdo se rozhodl stavět na druhém ramenu mé řeky? Tak šup, pojď. Tak, pecka, aspoň se tady tak nebudou spawnovat různí dinové. No zaber. Hele, ta pajra. To bude asi Vald. Že jo, ukáž. Jo jo, 60. No. Ta pajra je pěkná, to se mi líbí, na to taky musíme zaběhnout někdy, některý den. Tak, šup. No a my už se blížíme k domovu. U nás už je venku jenom Terezino. Tak. Pecka, skleník, všecko, gigant, tamhle vzadu koukám, jo, tak to má být, tak si upnačti se. Ať to úplně neto, čuník tady je. Dáme se. Počkej, ty pojď sem. Tebe písknu, ty tady zůstaň. Hele, mě zase chybí prase, že jo. Tady je jedno jenom. No to víš, jo. Takže já tady někde venku, mě tady bude běhat čuně. Na wandering. Není tady zaseklý někde? Není. Tak kde je to prase? Je tady někde? Tady je delfín. To je blbý, no, že prostě jsem mu nechal na wanderik, volno se tam nezaseklo, ale toho tady někde najdem. Svinuchu. Já si myslím, že tady někde bude. Se tady někde bude motat. Tady vevnitř není, aby jsme viděli. A venku jsem si ji nevšiml. Teda. No, ale že by umřela, to nenapsalo, to by nám... Aha, stamina. He. To by nám napsalo, kdyby pošla někde venku. Tak. Hele, my počkáme na staminu. Udělej. Počkej, dáme mu nějaký ten level. Dáme mu třeba do staminy teďko. Podíváme se na animačku. Jo, tak to přerušil Bobek, animačku. Tak počkej, já tady zkusím ještě něco killnout. Třeba tady. Tak, máme další level, tak já ho tady zase na vrchu postavím. A podíváme se na tu animačku ještě. Po přidání levelu. Počkej, takhle si tě natočím už rovnou. Tak. Ivko. A dáme ti zase do staminy, ať vydržíš. Tak. No, tak to nevypadá špatně. Ta animačka vypadá dobře u toho orla. Bohužel samozřejmě teda ten nerf ani jednomu z těch lítáků jako nějak výrazně nepomohl, že jo? Takže tak, hele, takže senka si šoupneme pěkně ptáka.
Tak jo, dívejte, my máme Argentavy se za sebou. Všecko, co je potřeba, jste viděli. Takže my se určitě uvidíme v dalších dílech. Takže mějte se moc hezky. Zatím zdarec.